Čechách is about the place, about the people, about Češích, or Čechách, about the people. I can't do this. I'm Jen, and this is Prague, the heart of Europe, and my adopted home. Subscribe to get an American's take on this enchanting city and all things Czech. Welcome to the adventure. Ahoj, já jsem Jen. In this video, I will be trying to speak Czech, but I will have English subtitles if you click that little button below if you want to follow along. And if you do speak Czech, omlouvám se na svůj přízvuk a gramatiky. S radostí oznamuji, že dnes je první výročí kanál Dream Prague. Na začátku minulý rok jsem měla cíl natáčet jedno video za týden. Chtěla jsem pomáhat cizinci, kteří se chtějí přestěhovat do Prahy. Taky jsem chtěla ukázat nějaký zajímavých míst v Praze, pokud cizinci do Prahy přijdou na dovolenou. Dalším cílem bylo trénovat česky, nebo češtinu. Protože můžu mluvit s kamerou místo skutečných lidí. Překvapuje mě, že někdo sledoval na tato české videa. Slíbila jsem si, že to budu dělat rok. Kdyby někdo videa po roce nesledoval, přestala bych. Ale jste je sledovali. Moc děkuju. 4 měsíce poté, co jsem spustila kanál, COVID dorazil. Cizinci nejezdili do Prahy a Američany je zakázáno ve Evropě. Ale pak se stalo něco zvláštního. Mnoho Čechů začali komentovat. Opravili mé chyby a vzali mě na pivo. Kdo jsou ty lidi a proč je zajímají o moje názory a o životě v Česku? I když už bydlím v Česku 8,5 roku, letos jsem se o Čechách dozvěděla tolik nových věcí. Takže dneska vám řeknu 6 věcí, které jsem se dozvěděla o Češích díky kanálům a divákům. 1. Praha nereprezentuje celé Česko. To je jasné. Pražáci je trošku jiné než lidi z Ostravy, z Brna, z některých vesnic. Já určitě vím, že typický Američan neexistuje. Ale pořád jsem si myslela, že typický Čech existuje. On se rád dívá na hokej a pije pilzen, jí guláš a tak dále. Nicméně jsem si uvědomila, že v Česku existuje různých lidí. Je to super, protože mi dávají hodně napady na videa. Tento rok se můžu učit víc do hloubky o Češích. 2. Někteří Češi mají trošku špatnou pověst, protože nejsou nejochotnější lidi na světě. Cítila jsem si, že jsou trošku chladné, ale Češi, kteří mi píšou v komentáře, jsou hodně sympatický. Nabízeli mi, že mi budou překládat na úřadě. Psali mi, jako by jsme byli starší přátelé. Snad protože jsem je zvala do obyváku každý týden, cítí se se mnou dobře. I když jsme se nikdy nepotkali tváří v tvář, mám pocit, že mám mnoho přátelé v Česku. 3. Češi jsou zvědavé o názory cizinci.
ptají se mě, co si myslím o českém jídle, o českém pití, o českém hudbě. Když jsme se setkali s Broňou, on řekl, že každý na světě chtějí vědět názory o cizinci, o svojí země. Ale podle mě to není pravda. Je jedno Angličanům, co myslíme o jejich královně. Je jedno Italům, jestli nám chutná svou pizzu. Asi Američané jsou sebestřední a příliš sebevědomé. Je nám jedno, co myslíte ostatní lidi o nás. Víme, že lidi nás buď nesnáší, nebo milujou. Asi by nám mělo více záležet na tom, co myslí ostatní. Česko je malá země s velkou historií. Je otevřeno na západ jenom jednu generaci. Takže jsou rádi, že jsou znovu představeni na západu. Asi by chtěli vědět, co si myslíme. Tak pokud Češi chtějí náš názor, dáme jim ho. 4. Když je řeč o názorech, Češi mají hodně názorů. Příliš názorů. O druzích piva, která bych měla pít, o mém bytě, o mé bluze s hlubokým výstřihem. Ale víte, co mi vážně vadí? Když Češi mají hodně silné názory o záležitosti v Americe bez informace. Chápu, když jsem přečetla nějaký výrazy v komentáře, že jsou neinformovaní lidi. Nikdy nebyli v Americe, ani nemluví anglicky. Ale ví všechno o politice, o vládě, o demonstrantech, o rasismus v Americe. Ráda slyším různé názory. Nesouhlasím s Michalem Šoporem o mnoha věcech, ale respektuju ho, protože on už bydlí v Americe 8 let a tam on má zkušenost. Pravda je taková, že já dávám názory o Češích každý týden na svůj kanál, ale snažím být skromná. Občas se cítím, že Češi mají silné názory, ale bez informace, bez celé informace, bez většinou informace. 5. Češi jsou většinou otevřené kritice. Natočila jsem video o věcích, které dělají Američany lepší než Češi a mnoho lidí se mnou souhlasí. Někdo se mnou nesouhlasí, ale neurazí se. S úctou mi řekli, proč jsem se spletla. Být otevřená kritice je podle mě dobrá charakteristika. 6. Jsem překvapená, že Češi, kteří žijí v zahraničí, sledují můj kanál. Píšou mi, že chybí jim Česko. Jsou písny názvou zemi a chtěli by přijet zpátky. Napsali mi laskavá slova o Česku a řekli mi, že můj videa jim přináší radost. Je to dojemné. Tak moc jsem se od vás tento rok naučila. To jsou zjednodušující myšlenky, protože zatím nemůžu plně vyjádřit v češtině. Děkuji moc za sledování a těším se na druhý rok. Uvidíme se příští týden. Ahoj!